Už mi jede můj battle bus, potřebuju ten skin. Kamu, oh, můj bože. Už to nemůžu vydržet, já si musím koupit nový skin. Už to nemůžu, no, já si ho nekoupím, já ho vyhraju. Oni jsou Amazon Prime skiny. A jo, kamo, Prime Gaming, jo. Prime Gaming! Prime Gaming skin, a to není všechno. Slemněte toho Prime Saba, můžete si claimnout Ninja skin zdarma. Sanuje, díky za 4, díky bráško, budu jenom díky za ruční. Máš furt dva boty, když sklame jeden, tak funguje aspoň druhý. Gojiru už mám. O můj bože, tady je skin pro mě dneska v shopu. Fool. No jistě. Zkoušel jsem si vytvořit crying emoji. Podobá se to, že je to crying emoji. Jsem to zkoušel aspoň vytvořit. Kdyby jsi tam dal růžovou, tak je to flushed emoji. Takhle to nemá tu šťávu, musíš tam dát tvé flushed emoji. Já nevím, jestli mám růžovou ty. Dej tam tu růžovou, kámo, každý má růžovou. Tak, teď jsem krásný. Potřebuješ žlutou růžovou. Jdu vás pozvat. Jo, takhle. Jeden, druhý. Já jsem tě pozval, vole. Já jsem tě pozval, už tady mám Mášu prostě, už jsme v crew tady, tyjo. My jsme připraveni tady. Jo, tak já to chápu, more. Tak... No, tak skupinový. Co je skupinový? Jo, dej skupinovou hru, tam hraješ ve čtyřech a počítá se týmový skóre. Squad show, jo. No, tak to je ono. To se hraje ve čtyřech. Je, okej, mám to. Měj se pís taky, jo, ne? Teďka už jdem hrát jenom Fall Guys 2. Teda SUS 2, nebo jak se to jmenuje. A to nám připojí randoma. Zamongas 2 něco. Počkej, já potřebuji. Ty vole, ale já nevím, jestli mi bude fungovat myš, tyvo, teď když mám... Kamu, kde jsou, jo, audio. ...overlay v té hře. Já se nechám zvuk, ať slyším ty new season tracks, vole. Slyšíte ten remix už, té nové sezóny, přesně tak. Herin Masa s emote, to si děláš pedel. To je farmář, no. Doufám, že nám to dá nějakýho God Gamera, tyhle do kvadu a ne nějakýho Dementa. Minule, tyhle, když jsme měli autofill od toho čtvrtýho, tak jsme dali hnedka win, tyhle, na první dobu. No, pak přišel Melichar. Ne, asi, pak se připojil Melichar a už to, ty vole, šlo jenom dolů. No, konečně. It's all downhill from here, motherfucker. Kamo, mrtvá hra, tyhle, minutu, než vyhledat zápas, vyloženě spin. Vyloženě umrtvená videohra. Vyloženě usmrcená videohra, tyjo. To je mod, kde musíš mít kamarády, vole. Kritický rezidentový spáč, vole. Čas na trošičku usedlíkova spánku. Tady je zase ten černok s těma botičkama prostě. Usedlíkův spánek, vole. Ty mám již pojedete, co ne? Kdo je ten random? To je ten tiktak, ne? Oranžový, vole. TikTok, Prime U. Ale Mášo. Kámo, to jak dobře jsem teďko proběhl, ty vole, to první část chat, já jsem God Gamer. Ty, on tady má všechny prostě Prime U skiny, vole, a on je zasraný TikTok prostě. Ty píčo, já jsem God Gamer, do prdele, to jsem spavit. Jaký debil, kdo je tak hloupý? Já dám 40 bodů, pojďte ho. Pak boostnul. No, jsem tam. Jo, počkej, jsou body, jo. Jsme čtvrtý a top 8 se kvalifikuje, takže po hodinu, podle mě. To nemůžou dát už.
No, musí být všichni z týmu prostě co nejvíc vepředu, aby tam byli, to no. Aby tam bylo to squad score dostatečně vysoký na prostoupení do další části. Kolektivní games. Hail to the king. Freeze Greek za 17 měsíců, smiley face. Yo, what up? Grabbing all these smiley faces. Hej, Suzy, jako pohoda. To je jenom kvůli tomu, aby mi nebyla zima na hlavu, vůbec to ani kvůli tomu, abych vypadal jako týpek, od kterého každý prostě ví, že má sehnat trávu na party, teda co, počkejte. No nic, ráno mám test na ochranná opatření. Jo, měj se, Německo. Jo. Tak co máš, jak se máš? Nějaký update ze života? No, piču. Výborně, děkuji. To není update, ty vole, to je ta samá situace. Ne, byl předně update, takže to znamená piču. Bylo lépe. Ale to už bylo dávno. Čo píči, on je tady sniper. Já dostávám své skóre svýmu týmu prostě. Nice. Krásný, roce jedna bodů, pojď mi. Druhý místo nad B, hoši. Kdo tam tripuje, ty vole, na tom? My jsme první. My jsme absolutní god gameři, pro boha. Já, to je dobře. Ten kapes, ten Sensa Fryer, on má prostě susy skin z disco z koulí a mrdá se tady na začátku a skáče dolů. To je debil. To je debil. Fuck face X ze 4 měsíce. Jak to čeká, že ho to vyhodí jako dousí, jo? No. Aha. Lol. On je tak tvrdohlavý, že jednou jakmile si prostě zamane určitou taktiku, tak ji bude dělat, tečka. Příště není vyřazenej ten jeho tým, vytvořil mi takový to výkon. Kvady disky, co mají ty vylepšení stejný skin. Asi 4 černoši z boxera, jako s boxerskýma rukavicema. Ne, tady tu mapu nenávidím. Oh, ježiši, nemám rád tuhle mapu. To jsem naštěstí ještě, ty vole. Tahle mapa je easy, tady jsem ještě nikdy nebyl, poslední. Oh můj bože. Já ty držte, píču. Máš ho, dej si cígo a buď v klidu. Ty vole, bych musel otevřít okno. Máša cígo je mou. Co to je za neepický gaming tohle, ale vole. Ne. U mě jsou ty černoši. A? Wow. Naštěstí, že nejsi na mostě. Žádný vánoční, vole, festy. No já jsem mega kokot, to není možný. Seš no. No, vole. Aspoň na něčem se zpětám. No. Mrtka, troll! Si myslím, ale aspoň to skoro dostanu, vole, slabká, absolutně. Ty píčo, no tak teď jsem se nechal vymrdat do prcí. No, vole. No, ale dobrý, stejně tam byl. Potíž. Potíže, no. TF. Nesnáze, TF. To problém. Snáze nesužují, nesnáze. Ty vole, jenom 9 bodů, no, to je jako... Náš týpek je na konci, vole. No já už jsem taky na konci, kde jste kurva vy, jo. Absolutní negol gamer. To je debil, kámo. Já jsem maglej, vole. Mášo, tak ty seš, ty matrý. Mášo, do prdele, tak jako tebe vyhazuju po tady nestýře. OK, Mášo. On tak tebe špatný. Dost... Mášo. Mášo, ty seš retardovaný, že jo? To ty vole. Kámo, jak je tohle vůbec fyzicky možný a ten druhý. Ježiši, ty vole, ten Fury, to dělá to samý, já se poseru, kámo. Ale i tak to dal víc. Twitch Rivals ready. Máša vytahuje svoji daily výmluvu. Ty jsi zase na mrtku. Nejsem na mrtku, takže mi to nejde.
Nejsem právě. No teď říkám. Ještě horší, nebo já nevím. No jako už to líbujte, nebo vás vykopu, ty vole. Tak to mě poser, ty vole. Tak to byl epický troll, ty vole, od Máši, vole. Jak ty vole, hej. TF Máša, tady. Ty vole, ještě pár expo, dostanu 3 korunky, luzeři. Fury Alien, ty vole, to je dobrý reward, to beru. Já se musím oblíknout do svojího klasického outfitu, kámo. A jinak nevyhrávám. Já jsem se jako oblíknout gali, že jo. Just Masha doing Masha things. So. Bože, až bou Eagle streamat jako ty do půl těla, nemůžu, to je proti tý OS, přešti si. A teď se čet? To bude outfitem, no. Proto by máš na něm mít tvoje podělaný tiktak, vole, co se směje, vole, ze smíchu. Spodněj na mýho Fury Aliena. Tak z čeho jiného by se smál než ze smíchu, kámo? A dost. Z psychotru. OK. Zmrdu si pečně označuje, že jsme jednou spolu hráli Among Us a byli jsme jim půl střed, neznamená, že jsme kamarádi. Kde je ten Máša Sus emote, ty jo? Plim, plim, plam, plam. To bylo drsný, to bylo docela drsný. Kožíškový mimozemšťan, ty vole, ještě jak to přiložilo do horky, ty vole, než co. Proč jsme asi poslední té diskriminace, jo? No jo, no. No jo, no. A zase ten sus imposter z Disco Cooly je tady, jo. Ještě, že není známá. Jsem u druhého checkpointu, let's kamo, a go. Kámo, ještě chvíli. Ty píčo, teď jsem zamrdal safe, ty vole, že bych si sám předlapil. Ještě chvíli, zavolám emergency meeting, ty píčo. Hahaha, lol, pochopil jsem tuto referenci. Chápeš to? Dead hra. Kamo, přišel jsem na Fall Guys, x měsíců po vydání, v nový season a napsal jsem dead hra do chatu. Dejte mi CEO humoru jmenovku. Normálně mi dejte, doslova mi dejte životopis, ve kterém bude CEO humoru. Jednou jsem přišel v jednu ráno na stream a napsal jsem na hru, která doslova není 2 dny po vydání, dead hra XD. Hoši. Očividně se můžu živit stand-up komedii jako Joe Rogan, protože jsem absolutně nejvtipnější ze všech. Reálně tady ta sezóna je asi nejlepší, co za tu dobu bylo. Ta vánoční byla taky mrda, ale asi jo. Tady Amy Schumer, ne, ta by řekla, tahle hra je moje vagina XD. Taky nevím. Business ne, kartičku se CEO humoru titulem. Let's see Paul Allen's card. Čauce Cvojto, právě mi začaly narozeniny. Prodal rok a mám po kristovkách. Feels old man. Synoramo, díky za 666 korun, dík moc. Čau, Vojto, právě mi začaly narozeniny, rok dal rok a mám po kristovkách, ty bylo určitě více k 33. Kurva, fix, nechtěl bych být tak starý, no. Ale budu. Díky, bráško, všechno nejlepší, díky za pekelnou částku, dík moc. Knockout, díky za 17. Tak radu, zdá se mi to, nebo hraješ s dementama? Hraju se svým bratrem, no. Hraju s alkoholickou troskou, která mi dělá moderátora, a se svým bratrem. Přeber si to, jak chceš. Co on má Máše zase? Umí gramatiku, ty vole. On má Máše zase moda, ty vole. No jasný. Tak Máša už neměl dlouho u sebe kamarádku, která by začala odbanovávat plebs?
No, chtěla banovat, já jsem se zabanoval radši sám. Jasně, kamarádku. Jo, no jo, vlastně, Máša, kámo, Máša přišel do chatroomu před streamem a píše, dneska budu chlastat a budu tady mít kamarádku, zmrdu si, dej mi permaban, se nechal zabanovat před party, protože věděl, že bude na mrtky a bude banovat pleby a dostane se mu někdo na PC. Už doslova prostě ví, jak se sám sebe zneškodnit. On je jak pedofil, co se sám udá, aby ho vykastrovali chemicky. Ne. Držte se, jsme jenom tři a potřebujeme farmit skóre, jsme čtvrtí. Mě chytá Černoch, zase. Mě chytá diskupu. Bacha na ovoce. On chce moje Nike. What the fuck, Mášo? A dost. OK, hele. Mášo? Mášo? Mášo, tady jsou dva streamy, jo. Dva streamy. Mášo, ještě jednou a letíš. Jo, kámo, ne. Kámo, jestli mě ještě jeden z těch týpků prostě grebne. Ale oni jdou po mně, proč jdou po mně? Ale jsme třetí, jenom to udržte chvilku. Targeting flash E, jo. Já vím, že mi chybí fyzický kontakt, ale ne takhle. Dobré, druhý ze šestí, let's go. 2-1 ranou, OK, tak poslouchejte. Přesně 300 bodů jsme na farmě. Elis, děkuju moc, přeju ti všechno nejlepší, ty vejím na rozkám. Dneska jsem poslední rok, co mi je 20. Aha, ty nemáš, OK, sorry, jsem to přečet to špatně. Vidím tam, je mi 20, ale automaticky usuzu. Ty si máš poslední rok, co ti je 20, tak to je dobrý. Víš proč, protože ti ještě bude 21. A 22, a 23, a 24, to je taky v pohodě. Ale nemusí být. Víď, Mášo, pověz nám, Pášo, pověz nám o tom, jak si zatím užíváš svůj život po 20. Ale docela dobře, ale už jsem to v 18 chtěl ukončit, takže jsem nic nezměnil. Oni grebují, já se jim hlavní hvězdička. Bacha, a tě nenechá, a tě neodpálí. Kámo, co se děje? Ty, ale to vy streamujete, proč on chytá jenom mě? On tady stojí a dělá duckerzy zvuky. Prostě dělá emoji celou dobu. No je to blbý nos. Kdo z vás to je? Je to blbý, jsme pátý, ty vole, musí vypadnout někdo z nějakého týmu, aby nefarmili takový score. To kam mě pustí úplně skillshot hned nějaká hovadina z toho kanálu. To bylo unlucky, to nebyl ten god seed, ty vole. Najednou, když nemáme god seed, tak se snaží, ty vole. Tak musíš mít generuj seed. Generuj god seed. Máša! Ty vole, vy jste debilové, tak to už netme, to už jako nemá šanci, ty vole. Ohohohoho, jaký smashe dostává. Yes, spadněte! A ne, ty ne, vole. No, furt jsme vás vykřičníkem, tak nic. Ne, no. Ne, jo, no. Umřete, ale už. Píči, já si vole, celou dobu tam jsem. Maximum pointů jsem nafarmil, ale bohužel to nestačilo, abych nás potahal, no. No jo, no, zase lov tým, no. Ale tak v pohodě, já vám to nebudu zazlívat. Ty debilové! Jste asi posral, no. Když máme god seed, tak vyloženě takovej throw. Tak dávajte ready, já chci ten win, kurva. No já mám konečně kompletního Fury Aliena, takže já jsem spokojen. Já nejdu spát, dokud nebude viníček. Ryan, díky za 19, Máš to zase posral. Já naprosto souhlasím. PogChamp Daily Throw. Čas na vrch, pogový šampion, čas na vrch. Tak co, kdy budeš speedrunovat Minecraft? Jdi do prdele. Jako hele, speedrunovat Minecraft začnu teprve, až jako na tom budu fakt píči se sledovaností a se sabama. Až budu potřebovat prachy. Do té doby nebo se tebe stane G-fuelový, ty vole, závislák.
přihlásím se na Plashcraft a rozjedu to. Dost. Mášo? Co pak? Zahrál bys si se mnou Plashcraft a s Tomem? Tak mi to v Minecraft. Ty vole, to je dead hra XD, on měl pravdu ten sápek. No, no ty vole. They thought I was a madman. DPČ Vojto jebe ti, daj to normál. Jako Minecraft? Sorry no, to nemůžu. No daj to normál. No. Ale můžeme zkombinovat dva noční plebejce a jejich teorie do jedný, protože včera se tady cápek hodinu hádal. Hodinu se tady hádal, no, že vydělat v téhle republice 300k měsíčně je relativně jednoduchý. Tudíž, když by si opravdu chtěl, abych dal Minecraft, tak moje cena je 300k. A na základě tady z toho cápka je reálně jako docela jednoduchý to vydělat v téhle republice. Takže, bys to podle mě to šlo být na kombit. A slívneme tady to lobby, ty vole. No, asi jo. Takže tam jde na slívne. No, no. 10. Když jsi půl hodiny hádal a pak si půl hodiny kopal do mrtvoly. Ale on byl opilý, ok, vy to nechápete. To ty filty nevyděláváš víc jak mega měsíčně? Co? To nechápu. Udělej s Minecraftem reverse sabaton. Jakože... Čím víc budete sabovat, tím méně budu muset hrát Minecraftu. To je docela dáno. What? Nás to vyhodilo úplně. To nic nenašlo. Prostě jsme propadli. Feno, díky za 5 měsíců, díky bráško. Ale mám problém, koupil jsem si Far Cry New Dawn a řekl jsem si, že to dohraju, mám se zabít rovnou, nebo mám počkat, až to udělá ta hra. To je krátký, to zvládneš, nebreč. Kámo, vole, vychutnej si ten, Jay, vychutnej si ten příběh. Podle mě Far Cry New Dawn má nejlepší příběh ze všech Far Cry. Absolutně skvělý world building. Mají opravdu dobrou zápletku a buildování charakteru a myslím si, že by měli více promovat záporáky jako dvojčata černý, protože v tomto díle to celá fungovalo. Kámo, vás může jít do prdele. Jako tohle, tomu říkám umění Ubisofta. ...0,03 Ubisoft coinu bylo uloženo na váš účet. To je těžko. To jsem neviděl. No tak to ne, vole. Tak jaké dveře, debilci, ha? Ty kde jsou ty dveře? To se po zádu klasicky, no. Dobře, tam rašnu ten mid. Tak vyhrává, ty vole. Zastavte ty píčo. Oranžovej. Oranžovej je celkem sus, trefuje všechny dveře na poprvý. Máša, co to je za člověka? Máša má world record face. On je byl tip. Kdo je ten člověk? 20 pointů, pojďme. Top 20. Prostě peklo, dík za 16, nahý Vojta rovná se mý lajky. Já udělám klidně víc topless streamu. Já si ještě pořídím olej a namažu se. Máš i nepil. Virus koksetí je RNA virus patřící do čeledi antikor na výřídé. Do významného rodu entrovirus. On možná reformovaný. Dříve byly rozeznávány 30 druhů, dnes jsou součástí šíře pojatých druhů entrovirus A, entrovirus B a entrovirus C. To by tě zastavilo jako... Ne asi. Máša, ty to říkáš, jak kdyby to prostě mělo jakoukoliv důležitost v tvým životě. Koksaký, díky za to kill, čo? Melichar přišel na stream.
Ne, já si už nemám ani triko, prostě je typický sypač, už to začíná. Nekar mě infikoval, sypač. Už by mohli začít jezdit sypači. Ne, asi. Už by mohli začít jezdit sypačky. Jak jsem se nemohl chytit? Kdo nás volal? Grznár tam, ty vole. Jsi nás volal? Hej, tak to je hovadina, ale jak se vždycky nechytí. Ty kurva. To jsou takové jeblé grab mechaniky, ty vole. Nesáj na mě, Godzilla, pojeb se. Já se z toho poseru. Já nevím, proč dělám ten dive, vole, když jsem absolutně... Ano, MC-kové, prodávám svoje tělo. To je snad, ale to je lepší, ne? Než se dívat na H2. To je furt v TOS, ne? Ty co? Či co se bude dít jako teď? Co, někdo bude jednou bouček a debilové, než tam někdo přisune. No vlastně no. Ty kkytí. Ty píčo, to jsou debilové. Mám pocit, že zmerčili moji cestu. Zmerčili ty vole moje operations in the shadows. Kde jsi tam už někdo nespal? No, jsem to úplně zachránil. Aha, ona je tady ještě jedna cesta, ty vole, z boku, která je lepší, protože není přeplněná a už to tady doslova naskládali. Asi jsem vám to mohl kolnout, no. No to skurva mohl, no. To projede určitě. Ale zase na druhou stranu bych podporoval... Ty vole, pojď! Pojď, má. Yes, dobře! Kámo, doslova na poslední sekundu. Calculated. Počku jsem si tohle. Správci chatu jsem kur domácí. Ještě uvidím jednou. Nedáš mi saba, abych si mohl žít v stream, přeci jsi milionář, ddd. Já... Na to nemám protiargument, tady ho máš. Jako sorry, ale prostě... Když se nad tím tak zamyslím, tak nedává smysl, abych ti ho nedal. Kurva, mě to nejde, sorry, já to mám emoji ducha. What? Mě z někdo ghostí people určitě. Tím jsme celý jeden tým, aha, o těchto. Do toho! Brudas! Let's go Brudas. Ano, ano, perfektní, perfektní balans míče. Je. Dobrá práce. Doprava. Ano, to, mezi pendreky. Tak, dobrá práce. Až jo, ne, to nejdeš ty, tak to nic. Doprava znovu. Ano, doprava. A už jenom rovně, pojď. Perfektní zpracování. O můj bože! Ty modrý jsou debilové, to trounou. Kámo, to jedem, budem tam první, ty píčo, žlutá smršť se valí. Kámo, tohle bylo absolutně nejvíc easy. A drž je. A my jsme zmizeli. Odstraňte tento namový spam. Žlutý poplach, ty. Mohu poprosit správce chatu o smlouvu, která se každá stran zavazuje, že splní výhru té straně, již tvrzení o určité skutečnosti se ukáže správným. Moment, chceš po mně sásku? Pochopil jsem to správně, prdu si. Ale zase tady to piču. Pávartý. Tohle jsme vždycky trounuli. Potřebujeme jim buď ukrást baterku, anebo konstantně přepisovat jejich políčka, ať tam máš víc bodů. Si vezmu jednu baterku, jeden z nás bude bez baterky a bude hantit. Ale běž. Já to nerozumím. No prostě přebarvuješ. Dobře, já dobrá tým. Přebarvuješ a ideálně jejich. A nebo jim ukradneš baterku ideálně. Kradu. Stealing. No vůbec neví, co barví, kámo, vůbec neví. So far so good. Mám ju. Ne? Jak si mohl? Zatím dobrý, držte tenhle pace. Jednu si, jestli... Jo, já jsem můj steal, no tak největší. Nice. Kamo, ta latency úplně je brutá, oni grebou. Jde po mně modrej, kokotko.
Je to kokotka úplně největší. Jeno. Jo, jo, já jsem mu zdrhnul, jebletko. Nice, já jsem mu taky utek, pojď, pojď, pojď. Kurva, už, už na mě šahá, šahá mi na prcínku. Cítím tvou píču. Já mám, on je úplně přefarmený. Mám back. On jde na speedu, vole. Ty tučňáků, pojebaný zvířecí kokotka. Tohle se to musíme dát. Furíku, absolutní argonia, ne, vole. Ty ještěrko. Kam tu odlítlo? A dobrý, mám to. Ty pičo, jaký trickshot jsem dal. Já jsem to přehodil přes gravitační pole, chat normálně. Když si za tohle nedopofarmím ani jeden jediný pokčemp, tak vypínám stream. Srnte na pokčemp komodo hype. Mám celý jejich base. Na to sami. Je to tam. Winner Wambabe. Let's go. A já jsem ve frontu, no. Jsem to potáhl zas. No, no, zase týpek, co to má nahráno nejmín. A zhle nedostaneš korunu, dostaneš to krystaly, který si skládá koruna. Protože s těma skvadama je jednodušší vyhrát. No. Viděl jsem, co jsem viděl, chat, za ten skin. Ještě jeden win. To je ten jam, hoši. To je ten fucking jam. To je ta marmeláda. Let's fucking go. How about a little more? Já resetnu stream, akorát hodím to pro plebejce Late Night Fall Guys. Vidda plebs. Tomáš, žlutej poplach, žlutej poplach. Kde žubu a dojdíte? A když to první jak chodí. Tady, tady jsou neviditelné stěny a to jedu. Nešaj na mě, ty špindíl. Bo jinak jebu tvou matku. Počkej. Jo, ty musíš do středu. Řeknu hned, no. No, jasný, musíš, no. Ježiš, co je tohle? Prostě... Tam potom buď riskneš mid a odpálíš se tím pinballem nahoru. Hamburger, please! A nebo půjdeš stranou. Strana je bezpečnější, ale... Kámo! Já jsem actually šikanovaný! No. 28 pointů, pojď tě oši. Jsem tam první, tyba, ale byla tam strašně moc lidí přede mnou, ať se klánem. Kámo, jsem actually šikanovaný těma zasrnýma. To je píči, to je zlý. Dement, to je dement. No tak není. Tady už tady ten zepal, vole. Já pumpím. Já jsem tady! Nice. A to nebude stačit, no bohužel. Tak píči. To hráš poprvé tuto sezónu? No asi jo, já vůbec nevím, tady ten. Space Cadet, jak se tomu říká pinball. Unlucky, man. To mohl vzít z boku, to by bylo rychlejší. Ježíš, zase ty backseat Andys, ty vole. Backseat Andys? Ježíš, jenom se mrknu do chatu a hned backseat to vidím. Backseat Bohumil. Dávaj tady, jedem další duo. Teď už víš, jak hrát Tayless, no. Jak hrát Tayless tu mapu, takže easy. On díkují za půl roku, Louis Sitany, díky zeba. Tak si skončí poslední. Připravil jsem, že jsem poslední, vole! Ještě, pane, ty pičo. Tak a dost. Nikdo nebude zpochybňovat můj skill v této videohře. V této videohře jsem v skutku mistr. Tak to líbně a dej ready, ale. Jo, počkej, já se... Já to nevím. Kvípe, díky za tři, děkuju. Jo, již jdu, ne. No.
Bráško, teraz som domlátil svůj mít, přijdem sem a tuto je toto, já jsem aký unlucky. No a to ještě tady jako to, že jo, když bude zrovna loadovat hra, tak já se jdu dívat, jak to šplouchá Mourant ve výřivce a budeš ještě víc unlucky, bohužel prostě. Klasicky prostě si přišel to thrownout. Co? Co mám dělat, když mě chce zbít přítel mé sestry za to, že jsem mu vojel holku? Kámo. Ojet holku. Teda svoji mámu. Máša se v tom zase klasicky ztratil. Kámo, no ne asi, ale jako já jako i kdybych mu dal sebe lepší radu, tak on se pak vrátí a řekne, instrukce nebyly jasné, ojel jsem mámu. Do prdele, kámo, tady co zgrebzila s bandou černochů. No tak to ne. Já tam nesjedu, dobrý. Yes! Hell, nešaj na mě, ty mrtko! Jsem byl actually boosted, ty konce. So stupid, man, kámo, ten větrák je takový RNG. Ten větrák je prostě úplně špatná mechanika. Zas Blizzard, počkej. Blizzard! Já to seru, kámo. Do píče, já jsem udělal špatný move teď. Já na tom nemám na ten finální jump. To je úplně... Kámo, hej, když si na to skočíš pod správným úhlem. Na salám, vole. Jsem tam. Ty píčo, tak teď jsem se zvolil. Pojďte! Vy jste to epicky thrownuli zase. Ale to jak je thick, tadyhle stůl. Kámo, proč ale dává jump, když je na tom větráku ten retardovaný debil? Kámo, on má doslova placenej skin a neumí to hrát, on neví prostě, jak má kurva hrát. Takový hody. To je fakt, ty vole, banda absolutních píčusů. Podívej se na ně. Kámo, podívej se na to, ty vole, mě je zle. Mě je právě, mě se chce brečet, ty vole, líbuj to. Ten je tak clueless, ty vole. Hlavně, že tenhle cripple prostě, mami, kup mi skiny, ninja hrál s tímhle. Zabijte ty děti, eliminujte je. Sněste je už v kolíbce. Relaxuj. Good stream. Dobře, dobře. Větrák, jakože ventilátor, jakože vent, jako ventovací technika. Kámo, já se dva. Co to je mrkající emoji? Kámo, to je horší jak smiley face, ten mrkající emoji, ty vole, to je actual. Dvojtečka wink, dvojtečka. Horší, ty vole. To je tak příšerný, vole. Kámo, mrkající smiley face, neironicky používaj ty nejotravnější lidi v internetových diskuzích ever. Jo. Vždycky takový actual, ty... Yeah. Milá Jano, nerad bych vás poučoval, ale vakcína Sputnik ještě nebyla otestována a mohla byste z ní mít nepříjemné horečky. Což samozřejmě taková vesnická holka jako vy nemůže vědět, ale rád vás poučím, mrkající smiley face. Doporučoval prostě, bych kámo, si na téma něco nastudovat. Doporučoval bych si něco málo nastudovat, ať nejste za hlupáčka na internetu, mrkající smiley face. Kámo, ty píčo. Chápu, že takový absolutní sedlák jako vy nemá jednoduché základní chápání tohoto konceptu. Doporučuji. Nechte mě, vy mrtky. Snažím se hrát tady, kurva. Podesná vodu.
Pojď. 28. Což mi připomíná, ty vole, že já mám ty vole nikoho přidanýho na Facebooku, já vůbec ani nevím, kdo to je. Argumentačně bych tě rozmrdal, ale už jsem měl pivko a nebudu se zahazovat, mrkající smiley face. Vojto, já bych ti vysvětlil, jak vydělat 300k měsíčně v téhle republice, protože to dokáže doslova každý plebs, ale stojíš mi za to, mrkající smiley face? Sorry, chat, já dělám reverse streaming. Já normálně za donaty se lidi svíkají, já se oblíkám za donaty. Přál bych si mít v životě stejné problémy jako ty, mrkající smiley face. No, až na to, že nepřál, more. To prostě nepřál. Ach jo. Výborně, tento job. Takže. No, Ludvas chatu, myslíte si, že Amourant má přírodní kozy? Kámo, tak to mě poser. Kdyby to je přírodní, ale tak já se přiznám, že nevím, co to je. Já si myslím, že určitě Jojo má a taky podle mě nikdy neměla sex, protože to má královna a čeká na mě. No tak já jsem, jsem to vybalancoval, to jsem chtěl říct. Uí. Yes, takový klač absolutní. Zmrdu si, okamžitě vytvoř PowerPoint prezentaci, jak vydělávat 300k měsíčně v tomhle státu. Zítra ji budeš prezentovat pro celý chat. To je vymrdaná svět. Já jsem absolutní šampion videoher. Se netrapuš, no? Jsem tam 26 pointů, let's go, dobrá práce, hoši. Vím, že takový panic jako ty nemůže chápat koncept sexu, doporučal bych něco zhlednout, než mi budeš ojíždět matku mrkající smiley face. Já mám přírodní kozy. Tím nám to jde dobře, moji hoši. Tuhle prezentaci už dělal Ludvík. Ne asi. Ten Hauker už je moderátor po tom, co koupil Shanghai. No ale furt ho nevyskládal na příjezdují cestě. To byla ta dohoda. Že 40 kilo šungitů vyskládá na příjezdové cestě svého baráku a já mu dám moda. A ten idiot to fakt koupil. Ale on čeká, až mu udělají tu cestu, že jo? Tohle se hraje mrtka, skurvená. No tady to jmenuje někdo speedrunnul. Děláš si ze mě kozy. Že to má ještě jako na houpačce. Ty vole, ne. Je, díky. Ty píčo, tak to mě fakt ošoustej. Tak toto je hell. Šangajte na filtrování vody. Jeno, šangajte na filtrování takzvaných nechtěných frekvencí. Dobře to sniper. Skutku. Vy mrtky! Běž. Jaký píču s ní schodil? Jsme první, kamo. Tak ale doběhni to! Celý skvat tady tu čekáme. Unwanted frequencies. Nevím, no, potom co jsme vyhrávali s Pepou Rocket League, tak nám protější tým napsal do chatu Describe clitoris a nevěděli jsme, byli jsme zahnáni do rohu jak stádo ovcí. To je takový čurák, ten zmrduc. To je takový kokot.
Hail to the king, baby. Zaridra spíše čau, jsem ten Černov, co ti běhá za prdelí. Cool, no to je cool. Kildo, dík za dva, jsem ten stream sniper, smiley face. Aha, takže se jako přišel přiznat celý squad, nebo co, morečku? Všichni jsou stream sniper, jo. Bude to mě za to. To je jako, vole, XQC, když se vole... Ty vole, já nemám ten... Aaaa, pič. Jo, dobrý, ty vole, nice, ten modrý to potáhl. Co jsi udělal? Taký epický save. Dobrý. Bazény jsou ve výprodeji, nebo proč mají všechny Just Chatting streamerky? Jo, v Bauhausu byla slevička. Takzvaný spring sale, všechno musí jít ven. Já mu tím proskočil a ten idiot z nějakého důvodu to měl. Jo, no, ten... já taky občas proskočím tou mrtkou. Hele, zlatý je naprosto dobře. Pěkně snipnutej ten zlatý, more. Mně jde dobře proskakovat oprátku. Ne, asi, kdyby tady byl skin na ty kruhy, že místo nich je tam prostě doslova lano, tak Máša je absolutní top scorer. Každý kolo. To jsem zase posral, ne? Týča zlatý je tady, jede po něm už rudej. Unlucky not. Mr. Krutý píše, ukaž kozy, tyba, já konečně vím, jaký to je streamovat jako žena. Na týhle platformě. Už to můžeš napsat na Twitter. Doslova Krunty jde do horny jailu. Kámo, ten prostě je takový ten cápek, co vyloženě nepotkal žádnou ženu za celou karanténu. Takhle ukaž, ne? No ale kámo, sorry, ale ty vole, jako, jestli mám být jako grill streamerka, tak mi nejdřív budete muset giftnout 100 subů. Jako mojí sugar daddies, než vám vůbec něco ukážu, nebo vůbec vezmu fixu a půl něco psát, vy mrtky. Krásně na Snapchatu. Feels woman man, no teď se cítím jak žena. Já mám výhodu, já můžu ukázat celý kozy s bradavkama. Ed Nedrick. Ok, chat. Ty debilové, nebejte ten Nedrick, ať přijde ve dvě ráno, abych tady ukazoval kozy, jebe vám. Oh, ten snipenu. Ne, já. Ne, já. Vy jste fakt kriv... To já dost. Mě fakt zdiví tady... Kámo, vole. Ty jsi to teda pěkně trounul, no. Já hraju za tak doma. Těme, doufám, že bude basket, ten mě baví. Nazdar, růžo. Jak jako flash a point right a point left, vole. Gatix za 28 bude sub only pro najatý kino. Až se budeme vřou kina, tak uvidíme, jaký budou možnosti, no, tady v libu. Jej, fotbal ve finále, vomrdej mě. Tak aspoň je zajít točička, ty kladiva jsou zábavnější a tak aspoň něco. Co si děláš? Pojď to za tebou, je dost místa na výřivku, je no. Co mi jako naznačuješ, flash E. Hail to the king, baby. Kámo, tak ten sednul, mrtko, píčo, koudela strajkuje. Ale ještě o tom, kámo, co děláš? Sorry, já jsem na bráně. Jsi někdo do brány, no. Kde je v bráně? V bráně. Bacha, bacha, jede jeden. Štěpán tam běhá jak idiot. To chtěl odstrnit, já jsem kokot. To píči! Ty vole, to bylo těsný, kurva je tam. Hm. Je tam druhej. To píči, já jsem si padl. Je! To píči, teď útok na ně, úplně největší. Nemají obranu. Come on, já nesna... Oh, yes. Ty vole, mrdnul jsem ho z midu přímo do branky. Kurva, byste normálně měli mi psát, ty vole. Chvály. Můžeš ale... Ty tak házíš ale ten nadán. Už to jede. No pojď. Eliminu. Dobrý, jo. Ty vole. Aguero, to jsem já jsem Aguero, ale bohužel by mě měli prodat, ty vole, Arsenalu nebo jedu, ale jedu. Ty to neprohrajem, vole, zase na jim čutálu. Kde je ten míč, vole? Nad ním. No, no. Pojď, tam jsou vyloženě. Pojď, jeden, nice. Druhý. Pojď. Já jdu na mid. Ať bacha, nikdo není u nás v bráně, tak ať to tam nemrdnou. Pojď, další. Dělej. Maximální ofenzíva. Zprava. Další míč. Jde zprava jeden. Pojď další míč. Nice. Pěkně. 10 sekund, už jenom braňte. Ne.
pojď, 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 drž to. Pojď ještě jim tam na soli jde. Woo! Druhý lane, let's go! Aguero! Myslím, že jsme vyhráli víckrát, jak s Malicharem, ty vole, hrdinem. Jo no. Kde jsou ty Komodo hypy? Oliko si díky za 19, díky, díky. Funky Champe, díky za 17, savnul jsem znovu jenom kvůli tomu, že jsi doslova shirtless. Ty píčo, takhle to je, ty vole, takže takovýhle je pocit to je vydělávat na tom, že se svíkáš na streamu. Ragdole, díky za 15, díky. O ne. Ne. Ne, chat, ne. Here we go. Jeden spodek. Proč si tam vypad? Hlavní monitor Pornhub vedlejší Vojta bez trička, cítím se divně. Cože? Díky to je mít Among Us skin a doslova nemít Doom Eternal skin. Jsem zbytečná mrtka, měl bych se oddělat. To GTAčku. Tak jo. Já to dneska balím. Ty jdeš spát? Jo, jo. Tak jo. Tak mě uvidím. No takže zítra to, já ti pošlu odpoledne to. Průbneme to It Takes Two, aby si to stáhnul a večer to rozjedem. OK. To bude, panečku, pořádná lahůdka, morečku. Tak jo. No, tak dík za stream, dobře se vychrápej, buď ready. Tak dobrou Štěpáne. No, nazdar. Tak dejte nějaký Victory Royale za mě. Dáme ještě třetí v řadě, jo. A nebo, chyťte toho impostra! Končí se. Ty vole, co teď, kurva, potřebujeme někoho dalšího. A nebo dáme ty solíčka, jakoby. Jo, to můžeme. Já dám jenom ty nový mapy. Okej. Okay. Zkoušel nikdy CSko? Mám fixík na psaní sabu? Ne. Ale pořídím ho na příští stream. Vlastně, jako čistě teoreticky, mám tady fixu, můžu si napsat jméno saba přes kozu, klidně to udělám. Zalíťo, klidně, udělám to. Ale jenom pokud, ty vole, to jméno je 8 znaků a míň. Víte to, chat, už jsem byl ejectnutý, už padám. A za 500 nám zatancuješ? Na Krištofa? OK. Napiš si mě na čůráka. Sorry, Steven John, to je moc dlouhý. Smrdu si ty nezvládneš 1080. Napiš tam celý život free. To není funny, když to není na holce. Že jo, Mášo? Mně je to jedno. Napiš, já jsem si na levé zápis. Napíšu si tě. Kolo svého řitního věnce, ty sračko. Du. Napiš si Louvre na penis? Ha. Teďko nepotřebuju. Kamo, ten sushi skin je tak dummy thick, ty vole. Já úplně vidím, jak po tomhle streamu zabrouzdám omylem na Among Us Rule 34 subreddit pro Pepu. Kamo, za mnou běží Alzák do píči, co to je? Zkudvený tablety. Já vím. Proto jsem ti tady dal moderátora. Děkuju.
Je to vlevo, musíme jít doleva. Vy morové! Napiš si bitcoin na ptáka, ať konečně poroste. Ale já nepotřebuji teď nakupovat, abych ho shortnul. Pojď, pojď. Co na mě šaháš, samuraj? Špindíro. Kůň! Do prdele, co jsem forsen? Mě mrdá kůň prostě. Ty vole, to mě neříkej. Podepiš se s vím teplým spermatem na mou nevinnost. Jediný, co tadyhle z ty kozy polapí, bude moje horký sperma. Já jsem vypad. Ty budou streamy z výřivky. Hele, za 8K udělám stream z výřivky. Udělám to. No má je prostě, když už jsem metlový kupoval ty vole pás, se jí kurva klidně koupím ty vole dětský pasének a pořádně se v něm načachrám ve svých plavkách a budu odpovídat na vaše lehtivé dotazy, zatímco si vypiju pár vínečka. Jdu si pro tvou prdel, Vojto, jsem jeden z těch černochů, cool. Nano zmrdé, díky do 39, děkuji. Vy debilové, odsuňte to. Kill to the king, baby. Co to je? Nešahej na mě. Ty koko, tak ale co dělám? A dost. Wow. Whatever. Já to mrdám. Svině mě přišli chytnout u konce, mrtky zasraný snajperský. Ta prdel pozná středověk. Když se na tebe teď tak dívám, tak ten coming out udělám asi já. Brixy, udělej klidně ten coming out, řekni to, že jsi bi. Nebo gay, mě to jedno. Já nejsem. Proč se tomu furt bráníš? Mášo, proč ty se bráníš tomu, že život je super? Protože není. Ale je. Však je super, ale ne pro něj. Mášo, ty si vypad v prvním kole. A tři černoši v čele s Godzillou doslova nepropadli a furt mě tahaj na lodi mezi laserama do prdele.
tady když spadneš, tak je to konec. Čo? Tak jak jsem to teď savenul? Kdybych měl půl mega měsíčně, tak budu taky mít šťastný život. Peníze rovná se štěstí lul, to je ancient lul. Nech toho, do prdele, pojď se odpálit. Teď já dumí. Šestnáct frajerů ještě, kurva. Basket si rád zahraju. Let's go. Vojto, život je super, když máš hodně peněz, protože máš hodně možností, jak je utratit za zábavné věci, jestli bezděláci nemá ani na plnohodnotné jídlo, oblečení. Kal, ty vezmeš doslova absolutně polární extrémy kapitalismu. Bezdomovce a bohatýho člověka. Je čas na NBA, tryhard. Yo, dunknout na týhle z tý kluky. Jo, chytejte mě, tím pádem mají dva hráče, úplně v prdeli. Píč, už máme 4, my jsme bowleri. Ty mrtky. Ty vole, nechte mě dát si aspoň jednu, ne, kámo, 6 ty vole bodů, a vy mě nenecháte si dát ani jeden. Píču si jedni. Nezáviď furt, ty mrtko. Prostě jsem bowler a jdu to tam slamnout, a co jako? Jak to, že mají 8? Mí tam dali ty vole zlatej? No co se stalo? Pojď mi. Haha, je tam. Dělejte vy zbytečný nahrášky lidských bytostí. To je fič. Tady je ten zlatý, ty vole. Kam to letělo, do kundy vymrdaný? To je v píči, ty vole. Debilové to trounuli. Kamo, mě snajpruje půlka lobby a ty kriplové nedokážou vzít míč a přesunout ho do koše. Jak vůbec tyhle ty lidi můžou prostě fungovat? V reálném životě. Ach jo. Mášo, jdeme. Pokračujeme, Mášo, v této videu.
písku projednat. Moment, tady Nouskou píše @opat04 má ban a Agrelu streamuje bez trika be like. Co? Ty jsi pokusil jakoby o nějaký ten meme formát, ale... Aha, Štěpán hraje Team Fortress 2, dobrý no. Tu jako šel spát, ty vole, a jo jasně, jdu spát a místo toho prostě dropne Team Fortress 2 gameplay, to je píče. To s ním zítra vyřídím. Krajlesi, doufám, že použiješ svoji velkou výplatu příští měsíc z toho, jaký si najel teďko tempo reakcí na to, aby si koupil svoji přítelkyni pořádnou výřivku a budou taky takovýhle streamy. Myslím, že, ten, že potom se nájem utáhne do slova solo. Nezbyde mi ani koruna, ale bazének pro parodické účely jsme zvažovali. Ty vole, ne, krade si zase vezme tanga a džebejtne mě. Já to úplně vidím. Máš už si vypadl? No ne, já už jsem v cíle. To piču, dobré. Sleduješ ještě něco zajímavého na Netflixu? Já nemám Netflix. Poslední dobou jsou tam jenom hovno. Zdarec Vojto, zahraješ někdy seriál sem sérii? PS, je mi tě fakt líto hrát s opicema. Fafo, to je v pohodě, já rád hraju s opicema. Já rád hraju pro opice. Vojta přešel na Crunchyroll. Počkej, není to ta streamovací služba, kde je doslova jenom anime. Já mám Netflix, já mám Vojo. Jak děláš potom Netflix a chill? Prostě si vyhoním péro. Tady má, oh shit, tady jsou dva frajeři, co mají kompletní Ducker Z skin. Ten bych taky chtěl, já nevím, jestli ho mám kompletní, možná no. Všechno je včera v shopu? Máš ho i, že ten shop se mění pro každýho. No, ale to bylo jakoby pro všechno. Jedna po čas, jedna to probíjel a jedna je po kufu. Haaa. Dostat ban za parodování těch streamerek. Já nevím, když bude dodržovat normálně to, když bude dodržovat úbor, nebude jmenovat, nebude používat tyhle slova jako simp a podobně, tak si myslím, že je úplně v pohodě. Ty píčo, já jsem dobrý.
Ještě se nevypadl Mášo? Ne. Mě to vidíš. Jsem ten černý. A jo, já vím, ale těch vidím vždycky v lobby hodně, já jsem paranoidní z toho už, tybo. Tady tu mapu jsem nikdy nedechal do konce, ty vole. A Moran hledá mody, kteří umí cizí jazyky, jelikož jí tam chodí random lidi, nechceš tam moda? Mášo? Na tady těch streamech mě nikdo nikdy neuvidí. S kým máš teď spolupráce? S Madmonkem. S Madmonkem, s X-Zone. A s Asusem, co se týče PC hardwareu. To je z těch, co mám dlouhodobý. Mrkající smiley face. G2 jsem odmítal, takže... Nini, I don't think so. Uá! Ty píčo! To je debil ten Sonic, on se nechal vyjebat tu první obručí, tak to jsem ještě neviděl, on to jumpoval. Ok, dobrý, jsem v pohodě. Nech to, Grebzilo, vyliš mi prdel. Kamu, kdo furt dělá ten duckerzý zvuk? Kdy přijde raid? Raid už mě nabízeli tadyhle ten rok, v lednu nebo v únoru. Byla tam nabídka na 250 000, co jsem odmítnul. Stejně jako World of Warships, tam byla nabídka asi na 200 000. Teďko jakoby nefíluju, jakože to, že bych to chtěl dělat. Za 3 hodiny hraní, za 2. Za 2 u raidu, u World of Warships, to myslím, byly 2 streamy po 2 hodinách nebo 3. Ty vole, teďko si zahraju. No, Grebzilla je pověšená samozřejmě na mým díku. Piča, jeden nám to už prošel. No, jsem to tam. Zlatý. Máš ho? Jo. Tak já ti jdu krejt. Pojď. Dobrý, Grebzilla podržená. Chytte jenom toho koně, je tam? Je tam, dobře on. Dobře, Bojack Horseman. Za takový drobásky ani kráva nežere. Tam nejde o to, že by to byly drobásky, ty vraky jsou dobrý, jako 4 mega, ty vole je super, to bych jako hnedka mrknul do Bitcoinu, ale... Ale kore, když to dáš, kolik to je na hodinu, že jo? Když vezmeš, že to máš ty vole za jeden stream hotový a pak akorát máš týden ten link jako pod streamem a v chatu, 4 mega je furt 4 mega, jako kámo, co ti jebe. Ale mě se to nechtělo dělat, protože prostě to jsem jako necítil nutnost dělat raid teďko. I náš idiot neví, jak se hraje basket a hází to do naší cheaty. Ona chce nahrát negativní body, to je stream sniper, ale naštěstí je ta hra ready. Jenom dement.
On se pak zastavil a došlo mu to. Aha. Je tady zlatá mi čudá. We can do this. Držím ho. Dobře. Držím je, pojď, pojď. Nebyli to už nedej. Nemyslím si, že to je scam krajle si jako scam pro koho, nerozumím. Ty vole, finále ještě ve šesti, no. 2-6. Ano, Mášo, máme 33,33% šanci, že jeden z nás bude vítěz. Že reálně nedosáhneš ani na desetinu toho, co oni platí za to jinde. Počkej, jakože Stream Element si bere tak jakože Stream Element si bere moc velkou část z toho raid proma. Že jako okrádají ty streamery, pro který to zprostředkovávají. Tyhle, tady je fukar, jo. Já nevím, jakou část si bere, ale je to Shady AF. Není tam nic Shady, máš tam smlouvu, na který máš přesně napsaný. Na který máš přesně napsaný, jaký tam jsou podíly. Jako sorry, ale fakt jako když se dělají tyhle čtvrtmilionový díly z Izraele, tak to není Shady, to není, že ti pošlou na PayPal ty vole a tady to máš XD. Máš tam podepsanou smlouvu, Stream Elements je prostředník, máš fakturu. To se nedá dělat bez toho s takovýma částkama. Tak to mě vymrdej do precinky! Ty vole, mě to zrovna odfouklo při přeskakování! Komu to vyhrál? On to vyhrál jenom kvůli tomu, že my jsme přeskakovali. Co ti jebe? Já nevím, tvoje smlouvy, ale ty Stream Elements. Já nevím, kolik je přesný finanční plnění za určitý počet diváků bez Stream Elements. Jestli to víš, krále, jak mi to řekni, můžeme to porovnat. Tak ale když ti někdo domluví tu spolupráce, tak jasný, že si z toho vezme podíl. Do té doby, jasný, do té doby to nemá jako asi smysl řešit. Je to jako kdyby splatil z YouTube 10% lol, i když legální to je. No, do YouTube platíš 45% nebo kolik je teďko. To za prvý a za druhý, ano, jako ty Stream Elements ti to zjednávají. Oni tě doporučujou raidu, oni ti to domluvej, řešej tu komunikaci a předávají ti to. Takže dostávají podíl, protože je to prostředník. Ty můžeš kontaktovat raid napřímo, nebo se nechat to odkontaktovat napřímo. Už je čistě na tobě, jestli to vybereš. To je to samé, jako jestli si vybereš, jestli budeš mít manažera, který bude řešit všechny tvoje business věci, maily a tohle, nebo jestli to budeš všechno řešit na vlastní pěst. Jako kdyby jsi kupoval auto od automobilky. To máš úplně všude. Já bych si koupil jedině Teslu za Bitcoin. Přijde mi to hodně nevýhodný. Jak ti to může připadat hodně nevýhodný, když nevíš, kolik si berou procent? Proč je tak rasistický? No hate. No hate. Tyhle, zrovna dneska jsem si říkal, že si dám tyhle krásnou jí odpoledne na verandě, že tam přečtu pár kapitol knížek, ale jistý děti z jistý nemovitosti v jistý lokaci, tady ve stý liberecký, tam řvali tak, že normálně tam byly benga. Jako nechci ukazovat na nikoho prstem, nechci říkat, že to je prostě kvůli tomu, že to je určitá skupina, to vůbec ne. Jenom prostě říkám, že jsem si chtěl něco přečíst na verandě, protože mám velkou verandu a jedný to k hovnu, protože tvoje nemovitost je pouze tak dobrá, jaký jsou tvoji sousedi, že jo? Tak odkup tu druhou nemovitost. To bych to musel zbourat, ty vole, ty dírek. Film větší jak kniha. Víš, jak to dopadlo s Witcherem?
Volal jsem měšťáky nebo státní, já jsem nikoho nevolal, čet, já nebudu ty vole volat Poldy, kvůli tomu, že něčí děti ty vole řvou. Jebe vám. Sniče bych zakázal, prosím. Hail to the king. Dobrý, tak protože jsem chtěl. Kámo, jak to, že Grabzilla je doslova druhá, ty vole. Oni jsou tak dobrý, ty stream snipeři, to je to nejhorší. Že to není banda dementů, co zrovna stáhnula tu hru. To jsou prostě systematicky pro gameři, který vyloženě jejich absolutní jediný povolání a mise je to skurvit. Ale jsou v tom extrémně dobrý. No, no, kdyby si poslouchal Metlovo švagra, neasi, kdyby ta osudná konverzace. Kdyby ta osudná konverzace se odvíjela jinak. Ty vole, a já prostě, já jsem ještě takovej kripl, ne? Že abych, jak jako prostě po zkušenostech v Hodkovicích a v Ústí, tak já jak kripl si prostě, ty vole, hodím stream studio kompletně odlučněný, takových prachů na to padne, ty vole, abych tady byl v kompletně zabedněný bunkrový místnosti, abych nerušil náhodou sousedy. Ale pak ti stejně dojde, že ty vole, kámo, jim by to bylo úplně jedno, protože jsou doslova zvyklí na daily, ty vole, daily screaming tady. Funny death, díky za 11 měsíců, děkuji. Čau, proč jsi nahej? Já nejsem nahej. Někdo mi slajduje do DMs, doufám, že to není zmrdus, ty vole, to by mi úplně zkazilo den. Ne, dobrý, není to ten kokot. Vol. Je tam $100 za 4 hodiny streamu a 10 nových hráčů. Pro úplně malý streamer je asi fajn, ale jak mi to prostě nesedí. Tomu kraj asi doslova $100 je, ty vole, to máš přes 2000 korun, ti daj. Zatože si to stáhne 10 lidí, to stačí, když to řekneš ve své rodině. A máš to 2 litry. Když se vytvoříš několik Gmailů. Dneska jsem levelil v Call of Duty Auga do Warzone. Hrál jsem, ty vole, na tý armáda, ty vole, lodní mapě. Team Deathmatch na 100 kilů a měl jsem 16 500 skóre, ty koko. Jsem se připadal jak absolutní král.
Oj. Do piče. Ty vole, jsem první, čet! Kurva, takhle se to hraje. Mě teďko bude vin, ty vole můj. Jestli nebude, tak se rozbrčím. Ok. No tak jako v basketu kralujem, ty vole. To musíme dát úplně na port bez problému. Tady je hlavně ten zlatý míč. Ten to vyhrává většinou. Ne, hlavní je, hlavní jsou ty mad skills. Protože mám naši stranu. Uni píčo, probíhám. Ty vole, já budu první, kdo skorne. Ale kámo, jak mi to chytili ve vzduchu? Mrdáš mě? Grebzilo, byliš mi prdel. Tak kámo, tenhle byl. Je tam už zlatý na spawn. Už jdeme 4 za jedním míčem, jste degenerovaný. Zlaťák tam jde. To tam háže jejich, ty vole žlutej. Tam háže ten golden. Dobře, dej ho tam, dej ho tam. Je tam. Nice, more. To tam je schválně krajlesy, myslíš si, že dělej takový prachy kvůli tomu, aby ty vole si to dělal během ty vole intra, nebo doslova ve 3 ráno ve tvojí timezóně? Ty oni fakt neví, jak se hraje ten basket. Oni to hážou do svých. No. Nebo oni mysleli, že to je jako vejce, že prostě jako byla ta hra, že si to máš vzít a dotáhnout ke svýmu tomu. Máš doslova basketbalový míč, my jsme nemetní. No, tak ty vole tohle hrajou lidi, co nikdy nesportovali. Co je to basketbal, milášku? Další zlatý je tady zase. Ojojojojoj. To bude legendary dunk. Nice, je můj. Boom, 11, baby. Oh shit, zlatý se spawnul. Já přeším tu morální otázku, ale tadyhle z toho, že to máš svičnou BMP, je u Stream Elements i u klasický smlouvy. Takže to neřešíš vůbec morální otázku, to řešíš prostě business otázku. Nebo je zase ty vole jedna plošinka. No spíš, že tady není fukar teďko. No, to aspoň nebude. Dobře, tak řeším otázku nějaký sebeúcty, řekněme. Krajlesi, ty, já fakt nevím, jestli jsi blbej, nebo to jako hraješ. Krajlesi, je tam prostě nabídka.
na určitý peníze, které jsou pro spoustu lidí velice, velice vysoký v porovnání s dalšíma promama. Za Doom Eternal promo, na který jsem měl 15 000 lidí, jsem dostal 30 000 korun. Za Raid Shadow Legends, kde jsem měl třetinu tadyhle z toho, jsem dostal 250 000. Ty řešíš prostě business. Ano, pro spoustu lidí je propagování raidu nemorální, protože tam jsou in-game aplikace, protože tam jsou in-game nákupy, ta hra tě do nich nutí, ta hra tě je furt podprahově vsouvá, no ne moc podprahově, když tam máš 8 pop-upů, ale ty prachy za to jsou obrovský. Takže ty řešíš biznis. To, že oni po tobě chtějí, aby si hrál ten raid, když tam máš pík diváků, no tak to je snad jasný. Nezaplatí ti 250 000 za to, že to zahraješ na 2 hodky, doslova ve 4 ráno ve svojí time zóně. To je naprosto logický. Na tobě je, jestli to vezmeš nebo ne, a to je celý. Oni po tobě nechtějí, aby si ty vole někde škrtil tuleňata. Oni chtějí, aby si prostě hrál hru, kdy dost lidí může projebat hodně peněz, protože prostě budou kupovat balíčky jak diví. Ne za vidinou zisku, jako při gamblingu, ale za vidinou toho, že jejich postavička bude prostě OP. No, možná ten fukár není zase tak špatný nápad. Nice, další dva out. Když mě ta krysa chytne v nejhorším momentu, tak to ztratí. To je fun. Nice, další out. Pojď už jenom dva. No jo, no. Bej vepředu, ty vole. No, raid není ani moc pay to win. Hral jsem to měsíc a dokázal jsem hrát kampaň. Raid je určitě pay to win, tam fakt jako... No to jo, ale když jako ti nejde... Jde to hrát i bez toho určitě, ale pay to win to 100% taky je. A druhý hra teď není, jestli to děláš. Piča! Ty vole, tak mě to mám rozmrkalo. Do píči, to je zase finál. To je důvod, proč tam dali ty modifikátory. Mrtky, dejte mi tu korunu, já ji chcu. Tak, krysa je v piči. Ty vole, kočičí robot versus Among Us, to je skvělý, ty vole. By bylo docela cool, kdyby tady dali, že tady nemusí být modifikátory, jako ten větrák nebo něco, ale že by se to střídavě zrychlovalo a zpomalovalo bez jakoby nějakýho patternu. Kdyby to bylo takový, že bys prostě nevěděl. Míco, vyliš mi prdel. Mami, ta kočička je Robertek. Tak to dneska bude spát s maminkou. Tupič. Stojí na místě a stejně mu to vychází, já to nechápu. Je, to Salieri, vítám vás. Morečku, ale co to je? Tady už prostě vítězí jenom ego, prostě už se vítězí. Asi, tady prostě vítězí ten, kdo to nelívne. Skvělý finish, ty vole, miluju ho, fakt kurva. Já jsem debil, jsem v piči. Kámo, jsem měl chytnout a prostě doufat, ty vole, že spadnu, že už půjdu dřív. A zahrál to dobře. No, byl dobrý, no. Vachimere, dík za to nový, jo, děkuju. Piča! Škoda, no.
Modu máš, jo, jasně, že na sobě mám černý oblek, jak na svatbě. A Fedoru, jo. Fedoru po mně chtěl, z Medusa bych si ji koupil. To já jsem se dostal jeho hrdník do srdíčka, prosím. To bylo úplně krásné. Chceš fotku z Mrduse? Je. Ti jde, to pošlo. Nevypínej to, když je ta díra tady, ty retardovaný kokoté. Já to mrdám. Fakt normálně brainless hráč. Vykuš mi péro. Kámo, tak adios. Bráško saure. To v DM svoj. Nice, kválnul jsem se, ukáž. Jako na Discordu? No, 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 na Instagramu. Aha. Proč na Instagramu, kurva? Ty vole, tak já to pošlu na Discord. Ne, už tam jsem. Jsi čurák. Takže to jako mám brát tak, že seš bezženský. Přesně tak. Morgano, to by se to líbilo taky tady tražovu. Jo no. Neskoušel jsem žvejkací tabák a nemám rád tabák, nekouřím.
Kdy Denny je zase v chatu? Denny má legendary spawn, tak ve dvě ráno většinou. No to je to, ne? Oj, shit, nice neighbor. Můžeš se kouřit pod při streamování, myslím cigarety. Ne, to je nelegální, sorry. Jako to odpalilo. Grebzilla je zase tady. Nemsikové, tebe to stejně jenom vzrušuje. Čet, to není vaječná jarmulka, to, co má ten Nemonga skin, do píči. To neznamená, že jsi žít ve vesmíru. Prostě naši dementi se brali oba taky. Ty vole, to je kokot. Prostě uběží můj teammate a sebere mi ty vole můj vlastní baterku, tím, že mě prostě podrží, tak je to takové. Kam ta Grebzilla je retardovaný. Nechaj mě už, more. Jak je to, že je rychlejší než můj movement speed? Jsi pomalejší s tou baterkou nebo? Kámo. To je takový podvádění. Infinite Money Glitch, Grebzilla. Pojď sem, pičo, chceš, jo? Chceš? Chceš? No tak pojď, more, tak pojď, more, tak pojď, já budu tvůj King Kong, já budu tvůj King Kong. Pojď, pičo, jdem se přetahovat. Vykuř mi péro do domu. Ty vole, teď dostal prhávám, co to je? Lolík. Tady to je taková random to vole. Ani ne. To je docela taktický. Ty pičo, o tolik budu. Fucking hell, man. No, no. Já jsem Grebzilu na mém diku. Hail to the king, baby. Dáme ještě jednu a půl, asi půjdu do piče. No, taky půjdu. Temnomečík za 58 měsíců. Celou dobu tu čekám na pořádný topless. No, tenhle cápek prostě 58 měsíců resubuje a doufá, že bude stream nahoře bez, a dnes přišel ten den, doslova den D, den nutu, den zúčtování. Kamo, co to kurva pan Tříska vydal za video? Stream snipni si svého streamera, dost už chat a jsem tam já a za mnou banda černochů. Ten Tříska je takový kokot, ty vole. To je takový kokot, kámo, prostě podívej se, Kralesovi intra versus Třískovi intra, on má vlastně regulérně mu mrdá na kebulu. Proč jsou všichni editoři retardovaní? Lepší otázka, proč jsou všichni editoři, co editují můj content? Retardovaný.
Znám, že to jako není nějaký coping mechanismus, jak se vyrovnat s mým obsahem. On propadl 4 patra, to je debil. Co to do... Oni spadli všichni tři. Ty okej, já dost, ty vole. Ach jo, do píči. Já si myslím, že bych ty vole možná, já bych mohl udělat, teďko mě napadlo, když tady vidím to video ty vole, a čtu co píše MCKO, že bych mohl udělat legendary jako bonus stream za, mohl bych udělat nějaký bonus stream, jen tak z prdele, nebo jako nějaký subku. Kdybych prostě a jednoduše celý stream mohl vyjadřovat pouze pomocí zvuku, ne pomocí slov nebo vět. To by podle mě byl topus kekus. A Metla je tady, no konečně, Metlo. Musím si promluvit a teď jako seriózně, zítra business talk. Čus, Metlo. Hrál jsem 2 dny zpátky s Melicharem a dozvěděl jsem se informaci, že jemu a Oliverovi a dalším streamerům zajišťuješ hlavní stránku Twitche, bez toho, aby oni ti platili stejnou částku jako já, takže Metlo. Tím pádem si porušil naší dohodu o exkluzivitě. Mám tam být jenom já a potom já na hlavní stránce. A poješ na kobereček. Ten pás si beru zpátky. Top 20% so far so good. Jen bych chtěl oznámit, že mi Universal Music dal like na komentář pod příspěvkem o oslavě 8 let existence slzy, co si dokázal ty. No jako... Zmiru si, ale není to lepší, než být ty vole doslova top post za týden na tu subredditu. Oliverovi ne a jim neuklízím. No, Metal mě už taky ne, já už mám uklízečky. A potřebuju sehnat bazén, který se vejde semhle do studia. Metlo, ještě za sub goal jsem vymyslel, že bych udělal tadyhle ten stream. Potřebuju bazén, který se vejde sem do studia a nějaký gumový hračky a budu dělat tadyhle to. Na tom koberci to bude super, to bylo. No, nesmím se v tom čachtat, to vole, hlavně jako pak to bude jako docela osina v prdeli to vylejvat, podle mě, no. Co vypiješ? Budem potřebovat... ne, vole, já se v tom vykoupu a pak to prostě naleju do sklenic a Real Geek to prodá. Reálně by to bylo vykoupený hned. Jakoby MCKové, kdyby si doslova tohle to napsal, Kirill streamerce, tak podle nových TOS už můžeš dostat ban. Takže važ svá slova, příteli. Protože nevíš jako co se identifikuju. A ty si právě okomentoval moje tělo. Postav se, chci vidět tvůj setup X. Mě píše v nějakým chatu Ford prostě za sexuální harašení, ho můžu nahlásit, ale mu to nedochází. Identifikuju se jako porušení pravidel. Ty kokot, oh shit, tak tohle bylo perfektní. Gameboy Eagle 60, díky bráško. Čau es. Ty vole, Gameboy se spawnul hnedka pod Denim. Už to tady schází. Já si jdu zapnout Fear 2 a jdeme probrat 300 km měsíčně. Tento stream je nějaké promo odhalení, že přijal Octagon výzvu typu proti tomu Ocasovi Mikeovi. Ty žiješ jakoby možná v úplně jinakším světě očekávání než já.
co se týče jako nějakých životních výzev a dobrých promíček. Technicky by se Amoran mohla na streamech slíkat, kdyby se začal identifikovat jako muž. No to je jakoby to je vždycky to nejlepší zjištění u všech těch honičů, když jim jako na férovku řekneš, včetně jako všech důkazů, že ona jako prostě byla reálně chlap, že jo. Když najdeš jako třeba 8 let starý fotky Amoran, tak prostě zjistíš, že ona na férovku jako byla kluk, že jo. Ty jsi regulárně jsi prostě vyhonil z toho. Což neříkám, že je špatně, jenom hodně lidí to prostě neví a z nějakého důvodu jsou velice znechucený při tomhle zjištění. No a ještě lepší. No a even better. Kurva zase baterky, no když musím ale činit, more. Ještě jsem si na ní nehonil, ale podle informací začnu. Well, this just got even tastier. Ta duše. Má očekávání na promo po akci s Vikingama Raidem nejsou moc vysoko? Hele jo. Rozdal jsem 50 mafií a skočil jsem z letadla. Co po mně chcete? Padonka hongas. Ty vole, ty jsi mi vyrazil baterku, morečku. Nech to Godzilla, to je moje. Jsou nahoře. No, to je jedno, dole to prohráváme. Raketáku, co takhle mi nechat tu baterii? Ale jak to, že on je rychlejší jak já, zatímco ta Godzilla mě vždycky dohnala během 2 vteřin. Já to fakt nechápu, vole, jak funguje sprinting v téhle hře. Chci po tobě já jeden to... Among Us stream s mod týmem a metlou třeba. Všichni tam můžeš běžet. Já to fakt nechápu, kámo. No. Já to fakticky nerozumím, ty vole. Je možný, že prostě když někdo běží za mnou, tak mě dožene za 0,5 vteřiny po tom, co seberu tu baterku. A tenhle vocas, ty vole, si řekne, že poběží rychle, tak běží ty vole 1000x rychlejší jak já. Pojebaná ty vole, hra špatný netcode určitě. Je to v prdeli, tak bych se chtěl odsachtat bazénu a brát za to prachy. Však můžeš, OBS-ko nainstaluješ zadarmo, bazén vytáhneš, jako neříkej ty vole, neříkej chtěl bych, když si to reálně neskusil. Brabě, díky za 60, děkuju. Slap goal, skočit z letadla bez trička, a moje ubohý bradavky, ty vole, a to co dělají lidi, no. Takže už další nejdeš? No, asi ne, no. Tak jo. Tak, kde je můj season progress? Počkej, co je tady ještě, ty vole? Tak čus chat. Mechatron na 50. Ty vole, to je docela nice. Incognito. Když nejseš pěkná a vyvinutá slečna, moc do nos asi nepřijde. Ty vole, já nevím, ten Australan, ty jako třeba pár dní zpátky si vůbec nestěžoval.